Čau lidi! Dneska to je takový rychlý, takový energetický let's play, protože za chvíli musím jít lovit kapry na záchod a ještě zbyt pár indiánů a medvědů, takže proto, pane bože, proč to tu mám, ježiš? Tohle mi zkazil celé video. Takže proto venku padá snížek, za dva dny jsou Vánoce, pěkně dostaneme dárečky. A za dva dny je Silvester a za dva dny mám narozeniny a ještě k tomu za dva dny se mi narodí dcera a za dva dny budu narozen já a za dva dny bude jaro a za dva dny bude léto. Takže jdeme na to, dáme si hlídku, dostali jsme strašně málo zlaťáků, ale nevadí, vyprdneme se na to, na tu práci už, no mám 10 milionů. Zase jsem pořád zachuchtávám se. Zase jsem nic nevylepšil, takže zase mám plno zlata. Tak tohle je hustý. 1264? No to mě víte co, to je paráda. Tohle si hned koupím za houbičku. Říkal jsem, že už nebudu mluvit prostě, jelikož je to škaredé a dělají to jenom velcí kluci. Takže prostě už mluvit nebudu. Co to? Takže prostě už mluvit nebudu. Budu se to snažit nějak omezit. Nebo úplně, no jasně, 15 hub. Budu se to snažit úplně omezit, aby to prostě byly fajnové let's playky, abyste si to užili a aby to byla zábava, ale občas to zprosté slovo tam musí být, lidi. To si taky uvědomte. Tak si to nasadím, ne. Rozpětí to má v celku dobré a my si to berem si to, když taková taková zbraň se mi nelíbí, to jsou nejhorší zbraně, vylepší mám pomocníkovi. Tady taky, tyhle jsou nejhorší zbraně, tyhle jsou nejlepší. Má lepší zbraň. Ale já chci mít takové rozpětí lepší. Takže tohle prodám, ještě vylepším tomuhle pomocníkovi. Řekl jsem 5 minut, to znamená, že já si tady musím podívat, kolik je. A tak, když tak, no, ještě tak 4 minutky jdem točit. A jenom nasadíme si to, kašlem to. Všechno kašlem. Dáme si prostě dochovalo zloděje kuřát a jdem na to, ne? Na co budem čekat? Dneska jsem šel poprvé do školy, protože, ne poprvé ne, ale byly prázdniny, takže jsem dneska šel po dlouhé době, po týdnu. No tak ten ubral, ježišku. Tak další specialista, no jo, to ti mi pomocníci. Další specialista ubral dost. Musím se, no pře. No comment. Dáme si rychlého spůdku, protože čas neúprostně běží a já fakt ty medvídky potřebuji za chvilku zbít. Venku mě už otravuje jený s medvědem. Dáme si hlídku, další hlídka, zase málo penízku, už mě to štve. Mohli by to zvýšit. Ať máme pořádně. Pořádně nasycené kapsy. Co prodat, co teď a co potom, lidi? WC, no, když jsem před chvilkou byl na tom WCku lovit ty kapříky, ale něco jsem tam spláchnul. Ale to prodáme tady, koupíme si tohle, ne, culí se pěkně, ale ve zverím, jak se na mě paní culila líp. Jak jsem byl kupovat žrádlo pro kapry. Na sílu. Svaly mám velké, jako jo. Teda v šejku. Tak asi, no. Ježiš, já pořád klikám vedle, ježiš, co to dělám? Vidíte, já jsem takhle klikal pořád vedle. Jiný by byl opitý. Přitom jenom bolí hlava. Protože mám rýmečku. Kašílek. Ale fakt mám kašel. 410. No, zastáhnu snad zbraně. Tohle je svět 16 lidí, jo, kdybyste nikdo nevěděl. A zastáhnu se tam zbraň, ale ji bohužel koupím. Protože utočí fakt víc. Nemám vůbec elik na to, na výdrž. Včera jsem protáčel, vůbec mi nepadl, na tu kašlu. Zkusím to bez něj. Oh baby. Jsou parádní damage. Mám hospodka. Kouzelný meč. Jinak jsem rád, že jsem už doma konečně.
Zítra nepíšem z ničeho, snad, možná z matiky, a uvidíme, co nám Ježíšek nadělí. Zase ne, včera mi padly dva elíky za zlaťáky. To vám klidně pak někdy můžu ukázat v nějakém videu, možná to někdy uvidíte někdy v budoucnu. A koukal jsem, jako já o těchto věcech moc nechci mluvit, jo lidi, protože mi to přijde takové divné, že prostě zbytečně videjko zacpávám těmahle věcma, a tak počkejte, přečtám si nejdřív tohle, pozveš mě do cechu? Abych mohl pozvat. Ty, když já tady jsem jenom důstojník, ale pozvat ho můžu. Páme se, co tady metinjáč. Nedošel, vyloučil. Jara. Ok, juhu, mám se na co těšit, jestli chceš, tam je možný video zveřejnit, nechci. Protože jsem říkal, že už nezveřejňuju hráče. Že možná bude také speciální video. Ne, prostě nebudu zveřejňovat žádné hráče. Jenom z cechu. Tebe, i když ty si řekneš, stačí jeden klik a už můžu tě zveřejnit, ale chlapče ne, tak bych pak musel všechny zveřejňovat. Ahoj, jsi nejlepší let's player na světě, zkoukl jsem tam 10 videí od tebe a chtěl bych se zeptat, budou i nový. To jsem už odepsal. Páme se, co mi tady dál někdo psal, ale vlastně jsem, no už mám tak minutu. I když jsem už 5 minut už bude určitě, tak to dáme takových 7 minut. Ano, a tohle je Lolil. Vzácná, krásná, sexy Lolil. Ano, Lolil. Koupíme jí tohle. 44 inteligence, paráda, pěkný útok, pěkný kozy, pěkné uši. 36, paráda. Moje slovní zásoba je slovo paráda. Paráda. Takže luxus. Nasadíme pokudní závod, tak něco máme. Tak já takovou sbírku zbraní. Takže to je taky paráda. Tady mám už 3 podzemka odemklé, tady je můj božský cech, ne můj, ale jako můj, jakože v něm jsem. Získaný zkušenosti 11 000. 11 000 zkušeností je fakt luxus, takže když založíte nový účet na nějaké serveru, kde už jsou plno dobrých cechů, tak 11 000, vidíte, že to je dost, 11 000 to je 1,7 levelu. Takže to je hodně. Ahoj dvě. Jsem tvůj spoluhráč z cechu. Ahoj máš brvě, já jsem tvůj velký fanda. Čau Leo, jsem já zo světa 6, chceš do cechu, mám lepší bony. Bony máte sice hoši lepší, ale máte blbší pozici. A já jen tak, já ten cech prostě nechci pořád každou chvilku střídat. Navíc, když se pám, to máte plno důstojníků. Ale prostě ten cech nechci každou chvilku střídat. Jo. Tady mám, i když těch pár procent bylo lepší, dobré, ale okurky tady zatím zůstanu. Nebo chci tady prostě zatím zůstat. Protože je to božský cech. Ale možná, že někdy odejdu, jo. Ale zatím tady plánuju zůstat a děkuji vám z cechu, že u vás můžu být. Takže lidi, ukončíme to. Bylo to takové kratičké, ale co se dá dělat? Já jdu lovit ty kapry. Snad se hodně nezadržu. Tady se ještě dívám. Paroda. Měsíční, kdy musím koupit. Na městskou hromadnou dopravu, podnik. A tady nějaké město. Opava. To je co? To je paráda. Tady nějaký most. Most přes minulost. Tady. Zkus si tohle popsat, tenhle obrázek. Starý kouzeň, konec šmitec, čau lidi, mějte se. Ahoj. Čus, konečně, čau. Ježíš, teď to z hodinu ukončuju. Čus, mějte se. Doufám, že nenopadnete takhle. Nepřál bych vám to. To jsem já, víte, v budoucnu. Takže se mějte, čau. Ježíš by měl spíš říct z minulosti. A že jsem pak jako ještě obživně, prostě, že mi narostlo znovu maso, no, čus, prostě. A když tak, hoďte nějaký koment, hoďte třeba, hoďte si ho mezi sebou, hoďte nějaký koment, ať záporný nebo kladný, prostě, mě to prostě těší, když mi napíšete koment, tak mě to prostě potěší. I když je někdy záporný, tak jako, jo, ale ten kladný mě prostě potěší, neříkám, že musíte psát jenom kladné, ale potěší mě to jako, a pak mám dobrou náladu. I ty lajky mě jako těší.
Tak jo, tak se mějte. Čau.